jakoby tak na tom si prostě nejenom vlastně zjistili díky feedbacku, jak to mají vylepšit tu hru, ale zároveň si vlastně zjistili nějakým jako malým lakmusovým papírkem, že tohle a tohle je jejich vlastně jako ideální hráč, na kterýho cílí. A pak vlastně v určitých rozhodnutích marketingových mohly být jakoby víc odhodlaný, řekněme. No. So well, is there a wider market for CRPGs than we thought? Has the popularity of D&D got anything to do with it? We never use the term CRPG in our campaigns for a reason. It plays very well on a PlayStation 5. DOS2 plays extremely well on an iPad Pro. These are no longer computer RPGs. Okay. If you consider CRPG to mean classic RPG, I promise you that BG3 is not a classic RPG, but a modern RPG. So, it has a lot of depth, but it's doing things most RPGs aren't able to do. The latter is a big reason for its perceived success. Every time we release a CRPG, we know that the CRPG audience grows. The only reason, at least on the industry side, that people think that the audience is small is because there isn't a big enough pool of data to pull from. How well should BG3 do? Well, what other CRPG with AAA production values are you going to look at to project from? It's a blessing and a curse. Nemáme s čím porovnávat Baldury 3, takže pádem, jasně. But academically, the lack of substantiation, even internally, can create complex problems that require complex solutions. Colorful mathematics. Was there a single point in the marketing where you noticed Baldur's Gate 3 gaining momentum? As with any game, the distance between announcement and release generally defines the momentum. You probably want me to say the bear, but if you've played BG3, you probably know that there are many, many moments in the game that make you go, what the fuck? It could have been any one of those. This one in particular was chosen because it worked in the presentation flow of the press preview event, which happened to be at the right moment for marketing to get a little broader. The truth is, it's the core audience who help present and propel the game to the broader audience. They are the custodians of our content, to a degree. We do our thing as well, but the world decided together that it was time to start looking at what BG3 is in its final form. Probably helps that we did a press preview event, but this is the boring part of the answer. I've got a mind flayer in my run, while my entire party stared at me in disgust. To já taky! To je docela vtipný. Měl nějaký jakoby marketingový keci, proč je to dobrý, a pak řekl, hele, píchal jsem s mindflayerem, zatímco ostatní se na mě dívali a byli trošku pohoršení, což se stalo bohužel během mého prvního runu, ale nikomu to neříkejte, byl jsem to nucen tady jako četem. And on TikTok, but it would have had the same effect. BG3 gained momentum, in truth, when all of its systems came into play, and we were able to show the game in its final form. If we'd isolated the bear without the rest of what was shown, which was a lot, it would have just been a week-long meme at best. And how important do you think the time in early access was for marketing the game? Blessing and a curse. Not a lot of what we did was conventional commercial wisdom. We didn't sim ship, we announced as part of Stadia, we're a narrative game in early access. We didn't release much story content other than Grimforge. We were late. There was a war which made us late again. In spite of all of that, what early access does do is it lets you hone in on the people that stick around. We really got to know our community, and through that we got a microcosm of a broader audience. We got to understand our language with this game and to understand what resonates. In spite of all the downsides, early access helped us to understand that. Look, this is going to be a no bullshit operation. We talk to them, they talk to us, we all work it out together. And I wouldn't have had it any other way. Prostě důležité je nekecat píčoviny, které nemůžete splnit, no, což jako Lariani dělají, že jo. Řeknu, tady to máme, řekněte, co je na tom blbýho, my to zkusíme opravit. Řeknete jim, tohle je blbý, a oni řeknou, sorry, jsme debilové, opraví. A tohle. Is kind of decided by the player. So no success or failure is really by design. It's the culmination of dozens of informed decisions that push and nudge a game in lots of different directions. But I believe there are some absolutes we can take away from the success. A je to samozřejmě obráceně, no. Stejně jako spousty dalších jakoby studií. Jako vlastně nezajímá, co si myslíte. Prostě vám dají to samý znova, že jo, Bethesda, čau a tak podobně. Ubisoft. That exposed new players to this
style of game, or due to modern conveniences like voice acting that helped to soften the market. And thirdly, the game was smart in its publishing and marketing strategy. It never felt like a game you needed to have played the original two Baldur's Gates to understand, or even to have experience in the genre. Nemusí zákonitě, ale jo. It was personal, and the marketing was honest. And a smartly executed early access strategy ensured that Baldur's Gate 3 launched in as finished a state as possible. Tam bylo taky jako hrozně jako bolzy, že to vydali vlastně o měsíc dřív, než měli, že jo? Well, the thing about games development is that Kde nechtějí hrát single player, to put the game into early access for 3 years. Jakoby. Ten kop dělá hodně, podle mě. Tam dávají do všech RPGček ideálně skoro. All of these decisions that seemingly raise the standards of the game to a level that gamers expect are ultimately informed by the budget, especially at a AAA level. Já jsem neřekl určitě, Dave Recorde, že vývojáři jsou debilové, protože ty píšeš, že vývojáři nikdy debilové nebudou. A vývojáři ale můžou být stejně jako lidi a stejně jako umělci, si tady mám docela zkušenosti a za jednoho se považuju. Můžou být buď to jako namachrovaný egomani, a nebo můžou mít nějakou míru sebereflexe. A to rozhoduje potom o tom, jestli tu hru právě děláš jakoby za sebe ostatním, anebo naopak. A takhle se to jakoby děje i u velkých jakoby vývojářů, jo? Že mohl se prostě, já nevím, mohli být jako, nevím, asi Wolfensteina, velký úspěch, pak jsme na Diakatánu a byla to totální sračka, protože ego. Jakoby takovýhle Peter Molyneux, že jo, protože ego, jakože nasliboval spoustu věcí, které nakonec nevyšly. Takovýhle jako případů, kdy to pak tě to ego jakoby zabije, je právě hafec a to ne ego, ale řekněme spíš zahladěno do sebe, do svých financí a do výdělku je občas, nebo je často jakoby víc vidět, bohužel ve velkých firmách. Je to tak. Ty kráso, to je rejtek blázen. To nás tady málem smetlo. Naštěstí nás je tu o 30 víc, Atre. Jinak bychom byli pobiti tvým obřím rejdem. Děkuju moc krát, vítejte tady. Nevím, proč píšeš večer. Buď to jsi něco hezkýho dal a je ti dobře, doufám, a nebo jedeš přes noc, nebo nevím. A každopádně tady vítám a tady moc děkuju, vítám vás tady všechny, samozřejmě. Sany, ahojky, Baltazára, děkuju moc krát za follow. Mimochodem, já jsem teď papkal, takže abyste se nedivili, proč je tady Hogwarts Legacy, ale ve skutečnosti vidíte, to byl čistě brain fart, jo, to si vždycky feťáci vymlouvají na brain farty. Tím jsem samozřejmě nechtěl říct, že jsi feťák, jo, to bych si nikdy nevolil. Velký respekt tobě. Ach jo, já jsem si dal zase pivo, mám půlku teda v sobě, jo, takže se dívám jenom na jedno video, protože jsme tady velký fanoušci RPGček, což asi víte, a případně pro nově příchozí třeba jako Baltazára. A já jsem si dával jídlo a děláme se na hrozně dobrý video o tom, proč Baldur's Gate 3 je tak jako hrozně úspěšná hra. Je to dost sofistikovaný, dost dobrý video a s jasnýma datama, rozhovorama a podobně. Žádný takový ty jakoby YouTubeový pojmy dojmy, co se často dělají, takže už to máme skoro dokoukaný. Potom jdeme zpátky do Hogwarts Legacy, takže pokud máte rádi Harryho Pottera, jste samozřejmě srdečně vítaní. Pokud ne a nebudete o tom pořád mluvit v chatu, jak ho nenávidíte, já třeba tu postavu nenávidím, ale Harryho Pottera mám rád, tak jste taky vítáni. A máme mimochodem i giveaway, dost dobrý, teď vlastně celý týden až do čtvrtka, kdy ho potom budeme vlastně tu soutěž vyhlašovat pro všechny, co budou tady přispívat na tento stream. Kaspiere, moc krát děkuji za follow. Rovnou mizím, mějte se parádně, užívejte stream, mějte se hezky a děkuji ještě jednou moc krát za ten velký raid. Tak jo, jdeme to dokoukat a jdeme na Hogwarts Legacy. Už mi nefunguje mezerník tady, ty vole. Honzine, díky za follow. According to Jason Schreier in Wikipedia, Larian is a private company. But after some digging around on Irish business registries and paying a few quid to get access to old documents, I found that Larian Group Holdings Limited, based in Dublin, is in fact 30% owned by Tencent. 30, OK, takže mají Tencent, to jsem nevěděl, cool. Ten teď vlastně skoro všechno, co jsou Číňani, ne, jestli se napletu, Tencent. 30, no, takže nemůžou nic zatím, což je dobrý, prostě jenom dostali z nich prachy, protože ty hrozně investovali, no. Financials than that, but while the Divinity Original Sin game sold well, I suspect much more capital would be required to keep a 400-person studio operating for years.
It makes sense that the company would leverage their position to bring in extra capital to Potřebuje help prachy, no. fund all this growth. Now, don't get me wrong, this isn't like a smoking gun. This is just the reality of what it takes to make games of this quality in 2023. And it has a lot to do with how games are sold. The truth is, you cannot reduce the business operation of a company down to whether or not they are publicly traded or privately owned. Privately owned companies can have debtors, and publicly traded companies can have majority ownership. Jasně. For example, the similar European success story of CD Projekt. When they became public through a share takeover of a Polish tech firm, it allowed them to access new Mimochodem, form. já jsem přemýšlel, že do CD Projektu je do akcí zainvestuju předtím, než vyšel Cyberpunk. Díky bohu, že jsem to neudělal. Díky bohu. Of capital to invest in their studio. In the 2008 words of Adam Kaczynski, the immediate financing we obtained through the deal will allow us to pursue our operational goals in troubled times. The troubled times he's talking about were the financial crash of 2008, and the operational goals was funding their breakthrough hit, The Witcher 3. Good financial planning can lead to good games, but bad financial planning rarely does. As the worlds of big tech and games have converged over the past few years, we've seen much more investment from private equity or venture capital firms into the world of gaming. I mean, I'm literally being paid by a venture capital firm to produce this series. And part of the reason for this is that successful games can come from both small teams and large teams, but both of these are usually in need of some funding. Games Protože for the pořád most potřebují part don't prachy make any hry. money until they're Nemají finished and moc released. prachu This na creates začátek. a massive financial burden on the part of the Takže creator spousta to investorů. fund the entire production of the product until they can make any money back. And given the time it Myslím, takes že to to šlo make někde AAA Brhy games in this modern era, že jsem something that is Jakubenek fakt že to šlo exponentially někde longer than what udělat. they had to deal with back in the day. Tohle nemám, to jsem pěkně nasranej, to jsem měl vypálený, spirátěný, ale mám jedničky tady za sebou. Making games at this scale and Originálky. level of quality requires smart business planning. And while Baldur's Gate 3 was likely not financed from the CEO's savings account, it is the CEO's vision that made this game possible. Sven and the many others who have been part of Larian's journey throughout the many layers of CRPG hell they've scrambled through have done what they've done with a clear artistic goal in mind. Což je cool je, že ten Sven Vinky zase takový fanoušek D&Dčka není oproti jeho jako zaměstnancům. Vlastně to, že v herním industrii nejsou většinou top-end lidi v rámci těch profesí, protože nemají lidi, nemají na to zaplachy. No, to teď řešili tady. And more importantly, they learned how to make the type of complex, high-quality game that we get to enjoy in Baldur's Gate 3. Making games is incredibly difficult. Some publishers love to nickel and dime gamers, absolutely. Are some developers less interested in innovation than others? Of course. But we shouldn't reduce the success of games like Baldur's Gate 3 down to these personal values or platitudes. Especially Vím, že měli přes 800 000 najednou lidí se to hrálo na Steamu, což je pecka. A studio with a laser sharp focus working within their core competency. Určitě si to ví, když tak to někdo vyhledejte a napište do chatu, jsem samozřejmě zvědavý taky. Marketing that game to a much wider audience, an audience of gamers who were starving for an RPG experience with more meat on its bones. And hey, sure, you could also fuck the bear. Je to tak. Cool video. Cool video, dávám lajkíček a asi mě i zajímá. Takže uvidíme. Dobré, toto teda bylo, prosím pěkně, k Baldurům k obědu a doufám, že se vám to líbilo. Přišlo vlastně jako super se na to podívat trošičku víc, řekněme, z pohledu, kterému vůbec nerozumím, a to je z pohledu jako vlastně marketingovýho. No. Emperor Chago, Sany, moc krát děkuju za follow, vítám tě tady 21,22 milionů kopií. To je cool. Já jsem strašně zvědavý, s čím přijdu dál, no. Já to tady přepnu na Hogwarts Legacy na svůj PlayStation. Trošku se bojím, že jak jsem dlouho nehrál, že si mi to možná neuložilo. To bude pěkně na hovno, to jsem zapomněl. A to je jenom Steam, to je pravda, no. A vlastně tam není, že jo, ještě PlayStation, na který to udělali fakt skvěle a tak, takže... Teď se trochu bojím, čete, kde se mi to uložilo naposledy, uvidíme, snad to má nějaký autosave, jak jsem v hajzlu. Mohli by koupit Bethesdu a udělat Fallouta, tyvo, to by bylo pecka.
To bylo úplně boží. Ale on se to pamatuje přímo, kde jsem, takže super. Jdem rovnou do hry. Připomínám jenom ještě, že tady dneska, zítra, pozejtří a popozejtří, řekl jsem to správně? Prostě do čtvrtka je obří giveaway. Už pár lidí z vás je součástí, takže když tak vykřiční giveaway. Máme tady skvělý produkty od X-Zonu. Harry Potterovský, kdybyste chtěli pro sebe, a nebo třeba pro Vánoce. Tak tady máme dost velké vychytávky. Nebudeme odkoupit práva, to by bylo dobrý, no. Já tam málo na hlas. Jo, mám. Lepší, ne? Levioso. Give avaj, já to taky dělám blbě, Tome. Give avaj a dvojitý v AI. Now, let's try something a little larger. Čauky, Patizone. Na kolik hodin vidím tuhle hlu? Dlábo docela dost. Jako, je to Let us RPGčko, begin no. with a basic cast. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Now, well done. Easy. One eternity later. Dobře, to nechám spadnout. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, Okay, I vole, ty. want a fair duel. Super del, kámo. Levioso, basic Svýma cast, spelama. and Protego. You may begin. This should be Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I do enjoy a lively duel. Protego. Levioso. Complicates things. Are all the students with us again? Not bad for a beginner. Nic si za ní neškrty, You get as good stráči. as you get. Už můžeš rád, že máš zuby, tyjo. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Heckert. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely goblins, Taky měl dlábo, až is a po prdel. different Na kettle střední. of Grindylows entirely. Understood, Brilliant. Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Cool. Scotto Studio, děkuji moc krát za follow. A Tomáš Šištevové, děkuji za Class is dismissed. dono velké 333 stříbrných stříkaček a korun. Děkuji moc. Stejně nevyhraju. Tome, děláte to proto hlavně, radši připomínám, abyste mě podpořil a já tady díky tomu mohl streamovat a nemusel místo toho vydělávat prachy jinde, třeba scenaristikou. A jako vedlejší produkt, kromě toho, že mě tady budete mít, tak můžete vyhrát nějaký merch kolem Hogwarts Legacy. Držím palce, Tome, děkuji moc za top dono dnešního dne. Máš fotku někde z Dredy? Nějakou na Facebooku mám, no, myslím, že jsem tady jednou ukazoval. Už taky pak nějak hodím na Discord, labo. A musíte do mě šťouchnout, to zapomenu. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Taky chytrej, ne? You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done.
Strong competition. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Revelio. Hele. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Jo, poprvé jsem bojoval. Jde mi to? In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Budeme roleplayovat Be pěkného coy if sráče, you like, čete. but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Jdu do toho. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right. Koukám, že jsi vybral nejlepší kolej s naprosto nejlepší společenskou místností. Ano. Zjistili jsme, protože mám dready, Emperore, že tam prostě hrozně hulí, že jsou tam všichni úplně jako zhulený. Dělají koláčky, šumí do blba, jsou ujetý z kočky, že kdyby viděli poprvé. Úplně jsme se podívali na Harryho Pottera úplně novou perspektivu. Vlastně jsme došli k tomu, že bratři Weasleyovi ve skutečnosti byli jakoby narkobaroni a celý Harry Potter je vlastně o vlastně jakoby o válce narkobaronů a to Voldemorta a Weasleyových. Akorát se to jako neví moc. Se jako ututlalo, si mi rozumíš. Je to blbej for, uznávám. Ale baví mě, nevím proč. Občas je blbý fory. New quest available. Jdem sem. Okay. Tak je trochu pubertální, je úplně pubertální hor. Protože jako, že jo, poprvé v životě experimentuješ s drogama, tak to potřebuješ hrozně verbalizovat. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Už se moc vyptáváte, paní. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Takže největší pařby budou s profesorkou Garlickou ve skleníku. To je nejvíc top, no, na to se těším. Vlastně kvůli tomu hraju tu hru.
I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled. Teď chápu správně, si omluvili, proč to není teda v té uličce, ale proč je to tady přímo, že jo? Ollivander. Si tak jako trošičku udělat takovou výmluvičku. A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring. Jako jo, ve filmu jste zvyklí, že teda to tam neviděl, ale my jsme to tam dali. When you begin working with transfiguration magic. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely naráží do balíčku. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Okay. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. OK. Čete. Jedničky do chatu Naty půjde s náma. Dvojky do chatu Sebastian půjde s náma. Krásně vyrovnaný. Honzine, čau, čau, vítám tě tady. Můj klasický trik vyšel, vytáhnul jsem tě z lurku. Jo, je to dost vyrovnaný. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables. Ne, celkově si myslím, že prostě pojďme to dělat mužsky emancipovaný. Tenhle ran. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. To je prostě láká na chlast, ne? To je jako na limoš. Na limošky. Můžu to tady ukrást všechno, jí? Cool. Co můžu polutit ještě? Nic. Další kočka. Štěstí žádnou nevypadá jak naše Jožanka, takže dobrý. Čego. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo. Mě vydírá normálně. Naučím tě Reparo, ale klasika. Tak co musím dělat teda?
Why must I first complete tasks to learn reparo? Přesně. No lesson or lecture Otázka za can zlatého compare to budišťáka. first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering To any new cinkne bit taky of ten magic. svitek. Díky. Tak to je cool. To mi hodně pomohlo. Děkuju moc, Klasinko. I'll start on the task right away, Professor. Hele. Revelio. Ty to necinklo. Jsem asi hluchej. Profesorka Garlicková, nejvíc sexy profesorka ve světě Harryho Pottera, i když ne, že by tam kdykoliv měla jakoukoliv konkurenci. Je to tak, no. A jak hlasí toho cinkne, se dá odhadnout, jestli je daleko nebo blízko. Aha, protože se hned objevil. Aha. Jakože když se na to nedívám, tak to pak zkoušíme, dobře. Takže mám nejdřív tady nějaký kytky. Sehnat. This is the right area. Got it. Jasně, easy. Bladerine, čau. A flying page must be around here somewhere. Ty vole, když se narodíte jako zrska, tak máte vyhráno, podle mě. If only a new student were to help me with my sad predicament. Accio! Brilliant. Atmo, čau. Děkuji samozřejmě za tvoje skvělé a velice kreativní pitchování na Harryho Pottera. I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. Ale jo, You je to tak. clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Čau, Strásto. Now, wand at the ready. Yes, sir. Hlásím, že donate dal Tomáš Števové. Conduit of your magic. A pak spousty dalších. A já jsem to říkal, ale nevím, jestli to náhodou nezapadlo. Tak, teď to pak to byl. Andarist dal 5 a 1 navíc, jako by sub. Takže to jsou 3 a 3 do giveawaye. Já jsem mu slíbil, že je spojíme. Tak jenom prosím tě, abys věděl a zohlednil to, že je v giveaway vlastně dvakrát. Jo, to je důležité. Jo, já mám, aha, už to chápu. Tyva, to nedám. Tenhle jsem povedl, škoda, že ty exteriéry dostaly srovnatelnou porci pozornosti. Přijdu v pohodě, to uvidíme. Instrument broken objects. Jasně. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Nice. Takže už máme další spell, což je supíš. Jsi to ještě nehrál? Hrál jsem to jenom 2 dny, když to vyšlo. Tady s ceruškama, pak jsem na to neměl čas, takže pro mě to vlastně first field, nebo teď ne, a za chvilku bude. Za chvilku bude Krokodilusy. Což bude super i pro vás. Mohl bys opravit iPhone? Inaro mohl, no. Jenom ve hře. Tak jdeme. Pojď. Je to RPGčko, víš, jak tady se zabýváme RPGčkama, jak jsem si říkal, že je na čase to tady dohrát taky. A je mi jasný, že to bude trvat dlouho, jsem zvědavý, jestli to zvládneme do té doby, než přijde Rogue Trader. Musíme, nějak. Ale nechci rašovat, takže sám nevím. Bude to zajímavý ještě. Docela creepy.
Jako si vlastně předtím došel. Vesnici si byl. Vesnice ještě jo. Vesnici ještě s holkama jo a pak už hotovo, myslím. To poznám. Mám vědět. Vesnici ještě vím. Že tam budu bojovat proti nějakým trollovi, ne? Myslím, nevím, jestli takový si toho dobře pamatuju. Pak už myslím, že moc daleko ne. Nějaký 8. level, 9., 10. Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. Šup, šup. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? To je cool. Úplně jako pro lidi, co mají rádi Harry Potter, tohle musí být úplně. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. Proč si ho nepřivoláš akcient, ten míček? The way I see it, I I'd be haven't been wise to down to the keep an eye on boathouse you. since arriving in my first year. Říkal jsem si to samé. Co tam je v HDR? HDR je co? I'm going to have my own taste one day. I've already decided. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Sakra, spíše Morton. Jsem odešel si vytisknout věci a projednat je s kolegou, přijdu a jediné, co děláš je teď jsem přišel zajímavou dobu, jo, no. To přece high dynamic range, lepší barvičky, ale musí ti samozřejmě podporovat monitor. Aha. Nevím, no. Já si jakoby hraní s barvičkama úplně... Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Mám pocit, že to je trošku triky. Já třeba mám rád některé věci víc vlastně desaturovaný upřímně. Teď jsem to stáhnul vlastně maličko vám. A vím, že některý streameři, že třeba Patrik, který ty saturaci dává nahoru, že ono pak v některých scénách ti to vyleze, jakože to je fakt vidět. A já nevím, jak funguje tohle konkrétně, takže zase, abych nezněl jako jiný streameři, tomu rozumím. Mrknu na to třeba, jestli si na to vzpomenu, ale... No a kontrast je právě ta další mrtka, kterou když si dáš, tak ti to může jakoby nádherně něco udělat, jenomže potom, když budeš mít nějakou, řekněme, scénu se světlejšíma barvama, tak ti to úplně jako vypálí doslova rybník, že jo. Je to prostě, že si to někde, že si to třeba, vím, že myslím právě Patrik zvětšuje kontrast. Nebo saturaci kontrast, možná oboje, nevím. Ve většině případech ti to bude vypadat hezky a pak budou scény, kdy to bude vypadat strašně. Tak já, to je vlastně takhle. Je to vlastně ještě malinko víc desaturovaný mimochodem než vy na streamu, jenom Wofous. To vypadá suprově. Já tady musím ještě just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Tak to v té hře nebylo dokonalé a určitě se to vyplatilo. Spíš jen v hradu se tak chovalo divně, když se občas celá scéna skokově zasvětila. Chápu. Docela vtipný. Tak jdeme. Šopit to presto.
To je super, jak se tady nemusí cestovat, prostě všechno to tady proběhneme. Merlin's beard from the Forbidden Forest, look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. Prance, Hoof and Sugarfoot. Poppy, okay. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. Super, jak They think běhají, it's too jako dangerous. přiběhu. Cool. I think they need to have more confidence in our defensive To je abilities. malý detail, dobrý. You can see Tam Hogsmeade mluví just Poppy. past those ruins up ahead. Jo, máme zničit. Máme zabít Maxi. Have you had much of a chance to explore the castle? A little? It's positively enormous. Čumte, It čete. is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. To je cool. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. To ti neřeknu totiž, to je prostě přirozený talent. Tak, tady jsem něco našel, koukám. Revelio. Hop. Ah. A podle mě mít ty je docela trapný, ne? Myslím, že jo, čete. No tak to je taky trapný. To je cool. Tak. Tak se mi to líbí. Okay. Takhle se mi to líbí. Co nejsi boty? Jde to? To je vlastně dobrá připomínka, počkej. Nejde, ty vole, já nemůžu dělat barefoot run. No tak tady končíme. Blbá hra. Prvorepublikový velocipedista. Je to celý kurvilo strasto. Že jsem to dobře nadizajnoval. Dobře, no já si myslím, že to prvorepubliko dělá tohle. Beru poznámku. Teď už to vypadá jako mazaný pražský štramák. Tak. Akio. Být tebou už dávám unsubon follow. Už jako Marek Vašut. Nechte si to, čete. Nechte si to prostě, jo? Prostě je hezký. Taky furt, tyjova. Furt vám něco nejede. Jdeme. Co dělají? I'd spend all day in the Great Hall if I could. It's always so warm and lively. Prší, vám to nevadí? Wish I could see what Hogwarts looks like to muggles. Prší a nejsou tu mraky. Jo, jsou dobrý. Gardens at Hogwarts are impressive. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them.
unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Jasně, určitě se nic nestane. Zbytek celé této hry budu jenom chodit a mít pohodičku a hrát Sokoban. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. Protože Aziati mají problémy s odboráváním alkoholu. Demi guys. Ugly and airy and terrifying. Ranko, to je Dark Arch. Korginku, čau čau. Zítra bude Dark Arch. Good luck to both of you. Tohle je Dread Arch. A Demi, guys. I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? Jo, vlastně máš pravdu, má vlastně podobně jako můj Dark Arch charakter. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at home. Nějak jsem se zacykl v těch dreadech, viď, v Korgeninku. Máš pravdu. Máš pravdu. Jsme tu? Jsme tu, čete. Fermi, dobré odpoledne, čago, čago. Tady to vykrademe. Tak nevykrademe. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. To je ten chlast. Flock to it like moths to a flame. Chlast. Máš vůbec promyšlenou Oliveru osobnost? Třeba je to taky Dark Arch. Já to dělám jako když občas do D&Dčka prostě si vymyslíš postavu jenom tak jako, že ji načrtneš a budu improvizovat za pochodu. By mohlo být zajímavé, že by ti hra dovolila se řeknout toho hlavního úkolu a celé by to bylo jen o tom, že chodíš do školy a učíš se, řešíš ten teen drama. Jo. A nebo že se připojíš k zlounům. Ale to už chci hodně potom Baldur's Gate 3 like věci. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Okay. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Čestka. Revelio. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No. Tak to je trošku trapas, jak to vlastně, opakuje trošičku, ale chápu, že to musí být. Harry Potter like.
10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Mě by třeba zajímalo, co by se stalo, čete, Well, go ahead, swish. kdybyste zapálili tenhle obchod. How odd. Once more, come on, really swish it. Fakt, kdybyste prostě zapálili, to byl podle mě výbuch jak piča. Oh dear. Najednou bych jsem z toho udělal fallout like. Well, this isn't a good match at all, is Bych it? použil reparo. Nevím, jestli bys na to použil reparo. We'll find you something, not to worry. Na atomový hřib a kráterek svině. Duální hůlky. Tyjo, to je dobrý. To by bylo cool. A rare wood, 13.75 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. To se provádí o referenčních zvířatech. Aha, tak to je trapas. To jsem neviděl. To jsem si zařekl, že budu ignorovat. Obouruční hůlka. Wow. Cool. How perplexing. Where are you? Obouruční hůlka je skvělý. You? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Se podobně zařekl, že se napíjám na Rings of Power. To děláš dobře. Já jsem viděl prvních asi 4 nebo 5 dílů a není to jako špatný. Vizuálně to vypadá asi fakt stejně jak Pán prstenů, jakože fakt. Ale to hrozně pomalý vyprávění, úplně strašně. Joint hůlka? Jo, zkusíme nějakou joint hůlku, jestli tady nemají. Hele. Curious indeed. To vypadá dobře, to vypadá jako brko. How intriguing. To vypadá hezky všechny. No, to vypadá dobře. Pokud se mu tohle děje u každého zákazníka při každé návštěvě obchodu, tak by mě zajímalo, jakou má pojištěnu. To je pravda, no. Curious indeed. Jo, si můžu vybrat jako barvu. Asi. Takže můžu mít jako i tuhle. How intriguing. Ale zelenou? Tak to chci. Nice. To mi je asi jedno. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. To je trapas. To měl Potter, to je taky trapas. Curious indeed. What do you think? Prostě pomlásku jsem si upedl, šete. Můžu tím šupat i ženský na Velikonoce. Extraordinary. Stavíš se sám za mladá? No jasně. Už se zapálil. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some čau. kind. Musíš Malfoy, jsem nevěděl, tak Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance.
Tak, máme hůlku. Jdeme dál. Revelio. No tak jsou jenom 3 ty kóry, OK. Revelio. Je to cinklo. Jste mi dali teda pěknej. Co jste mi to udělali? Čete. Tady budu hledat. Revelio. No tak to nedám. Tady ty vole, jsem slepý jak... Jasně. Konkrétně nebyl se. Čau, čau. Já nemůžu vykrádat tady zatím, to je nuda. Nemůžu jet na to. Prachy. Nemůžu jet na rouga. Už tam tohle koček, protože kočky jsou nejlepší. Že jo, čete? Souhlasíte se mnou, ne? Umí stříhat kytky totiž, jasně. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Čego? Potřebuji nějaký věci, kamo. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Okay. What can I do for you today? Temporary unavailable, tak to je trapas. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. To seru. To se trošku přeťápne. Tady jsem viděl. Revelio. Dole, jakože tady někde nějaká se dají dolů? OK.
to je cool. Jdeme. Tomes and Scrolls a Magic Leap, OK. Nejdřív tady kytky.